Musím říct, že je to tu pro výchovu dítěte krásné prostředí. Jo, mimochodem, klidně se podívejte pod kterýkoliv nábytek, protože ručím za to, že nenajdete ani porno, ani cigarety. Ano, než si prohlédnu byt, ještě zkontroluji, jestli tu mám všechno. Ukážu vám dětský pokoj. Co sakra blbneš? Neotvíral jsi a já se o vás bál. Nic tam není. Ale říkal jsi mi berte. To je naše heslo při nebezpečí. Vždyť žádný heslo nemáme. Že ne? To bychom měli. Od teďka bude Bert naše heslo při nebezpečí. Tak to byl dětský pokoj. Kam se podíváme teď? Kamkoliv, jen ne za náš gauč. Nikomu to nedojde, ale podle mě je vtipnej. O tohle jsem nestál. Musíš pryč. Spal jsi s naší sociální pracovnicí a nezavolal si ji. Ještě je naprdlá, nesmí tě vidět. Jasně, jasně. Co je? Nechal jsem tu pálku. Krista pána. Tak naposledy. My s tebou kamarádit nebudeme. A tvou pálku nekoupíme. Co ty tady děláš? Bert. Znáte se s ním? To se vysvětlí. Joey? Takže... No, jo. Ty máš teda odvahu, že ses vrátila. Jak to, že jsi mi nezavolala? Co prosím? No jasně. Zapomněla si mý jméno. Je to Joey mimochodem. Svý mi říkat nemusíš, protože si ho pamatuju. Ženská. Jo, pořád čekám, že zavoláš. Já ti dala svý číslo, ty jsi nezavolal mě. No ne, nesnaž se to na mě svést. Ano, nejsem nějaký tvůj sociální případ, jo, který rychle uděláš. Ale já vím, že jsem ti to číslo dávala. To neříkej, uvažuj. Zkus to. Jsi fakt hezká, vtipná, chytrá. Bez vás jsme si užili, a? Mít tvý číslo, proč bych ti nezavolal? To nevím. Možná se pletu. Nezlob se. Kde pak to ne, na omluvy je pozdě. Jasný? Zlomila jsi mi srdce. Víš, kolika jsem spal, abych se dal dokupy? Joey, počkej! Ne! Čekal jsem dlouho, dál nemůžu. Omlouvám se za tu scénu. Je mi tak trapně. Ale nic se neděje. No jistě, my to chápeme. Láska je složitá. Vy jste tak milí. A musím říct, že z vás určitě budou úžasní rodiče. Laura!